Oye, sí, de nuevo aquí Rodríguez para ti. ¿Tú sabes qué cosa es el tacatá? ¿Te gusta el tacatá? A mí me gusta cuando las mamitas hacen tacatá. ¡Tacatá, bro! Dale, mamacita, con tu tacatá. Dale, mamacita, tacatá. Ahoj, já vás zdravím z dalšího videa. Jo, je to tady. Takže dneska si ukážeme, jak budu tancovat na písničku Takatá. Už to točím po druhým. A poprvé jsem se šíleně kopnul a to moje tancování teda moc nestálo a zpívání taky ne. Budu zpívat jenom ten refrén, protože zbytek, jo, a je to písnička Takatá, jestli jsem říkal, já nevím. Zkrátka budu zpívat jenom ten refrén, protože jinak jsou tam zvuky, které nechci zapodobovat. A je to takový prostě spíš elektronické podání, ale to, co je zpívání, to vám zaspívám. Takže počkejte. Ne, to říká jiná písnička. Počkejte, já si to předělám. A třeba udělám v dalším videu i to, že a už tam máme takatá. Takatá, bro, odepři si takatá, omady si tatata, uvaví se tatata, uvaví se takatá, takatá, takatá. Si takata, si říká, takata, takata, tohle už je přes refrén a je to bonus. No, tak tohle už myslím stačí. Bude ještě dělat určitě Justina Biebera, protože to nemá teďka brácha v MT4. A uvidí se. Tak čau.